Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Chtěl bych vám představit můj způsob řešení, jak otevřít porty na P-uzlu, P-Node, z toho důvodu, že porty, které jsou otevřené a jde přes ně provoz, pokud máte všechno správně nastavené a máte k tomu predispozice, tak vám samozřejmě zvyšují bonus za těžbu P a zároveň tím podporujete ostatní uživatele, protože uzly mezi sebou vzájemně komunikují. Není to cílem dnešního videa vysvětlovat úplně dopodrobna, jak funguje P-uzel. Já bych se chtěl soustředit na určitou část uživatelů, kteří nemají možnost mít veřejnou adresu, IP adresu. Podívám se na to, jak to teda vyřešit, tady ten problém, nebo respektive obejít ho. Tohle je zobrazení P-uzlu, který mám teď nastavený. Mám aktuálně připojení od jedné velké telekomunikační společnosti s tím, že není možnost v aktuální lokalitě mít veřejnou IP adresu. Systém, jakým jsem toho docílil, bude teď následovat. Jak vidíte, porty mám otevřené a je tam i vidět počet příchozích spojení s tím, že podporuje ostatní uzly. Tak nejdřív krátce o tom, co je to privátní a co je to veřejná IP adresa. Všechny IP adresy nebo všechny weby, všechny počítače, všechno, co je vlastně připojené do internetu, tak využívá IP adresy. Vzhledem k tomu, že valná většina internetu ještě pořád běží na protokolu IPv4, tak to znamená, že je poměrně striktně omezený počet IP adres, který je v současné době už vyčerpaný. Takže není aktuálně možné ani si IP adresu zakoupit přímo od registrátora a všechny ty adresy jsou teď už rozporcované, každý soukromý subjekt má nějaký vlastní rozsah těch adres, které ještě drží a které potom pronajímá dál. Těch adres není ani tolik, aby všechny zařízení, které teď mají přístup na internet, tak aby na něj byly připojeny. Z tohoto důvodu existuje něco, co se jmenuje NAT. Je to překlad adres. Je to věc, která se používá v globálním měřítku, používá se to hromadně, vlastně každý poskytovatel internetu ji musí používat, protože by nebyl schopen obsloužit všechny zákazníky. Když začneme u koncového zařízení, tak máme počítač, máme telefon, máme tiskárnu připojenou na internet, máme nějakou vlastní domácí síť, která obvykle má nějaký rozsah adres, třeba 10.0.0.1 až 10.0.0.255 nebo 192.168 nebo libovolnou jinou adresu z těchto subnetů. A my potřebujeme vystupovat na internetu pod nějakou adresou. Takže z té domácí sítě přichází nějaký překlad adres. Pokud tam ten překlad adres je v nějaké základní formě, tak to znamená, že router máte připojený k internetu. Ten router vystupuje pod adresou toho vašeho poskytovatele připojení, který vám nějakou přidělil. A na základě té adresy se vy připojujete na další zařízení v té síti toho konkrétního poskytovatele. Ten poskytovatel vám potom překládá tu adresu tak, aby jste byli dostupní na síti internet. Jak jsem říkal, těch adres není aktuálně tolik, aby všechny zařízení mohly mít vlastní adresu, a proto přichází ten poskytovatel internetu s natováním adres pro svoje zákazníky. To znamená, že máme jednu veřejnou adresu, jak je třeba tady obrázek, tak tohle je veřejná adresa v tom veřejném formátu. A on tady tu adresu použije třeba pro 1000 nebo 2000 zákazníků. Má jednu tady tu adresu, pod kterou se všichni zákazníci tváří na internetu jako jeden počítač, ale on si ji rozseká pomocí natování na určitých portech, tak si ji rozseká na strašně moc různých pocítí a
každý ten zákazník potom funguje pod tady tou velkou globální adresou. Jediný problém je ten, že pokud potřebujete, jako třeba v případě P-uzlu, mít otevřené porty a být dosažitelní z globálního internetu, tak nastává problém. Protože vystupuje několik tisíc zákazníků pod jednou veřejnou IP adresou a není možné určit při zpětném zasílání požadavků, kam má ten požadavek dojít, na jaký konkrétní počítač. Takže pokud máte veřejnou IP adresu, tak máte vlastně jedinečný identifikátor, pod kterým vás na internetu ostatní zařízení najdou. V podstatě jde odesílat. Vy můžete odeslat jakoby libovolný požadavek, který se tváří tou veřejnou adresou, ale nemůžete už ty příchozí připojení přijímat. Musí tam vždycky být to volání od toho lokálního počítače. Tak tady mám připravené takové opravdu jednoduché schéma toho, jak my budeme postupovat v případě připojení teda toho P-uzlu. Rovnou říkám, pokud máte možnost si zaplatit u vašeho poskytovatele internetového připojení veřejnou IP adresu, tak je to nejjednodušší způsob. Pokud je schopný vám poskytovatel připojení tuto adresu dát, nemusíte vůbec řešit tady to video a můžete se připojit rovnou. Obvykle je to spoplatněná služba, i když někteří poskytovatelé ji nabízejí zdarma, ale ne všichni poskytovatelé ji vůbec nabízejí, protože záleží samozřejmě na připojení. Pokud máte připojení od telekomunikačního operátora jako já a než se dostanete nikam na globální DNS servery, tak je to nějakých 12 přeskoků, tak to znamená, že mě tu adresu ani neprodá. Pokud by mi ji prodal, tak by musel na 12 routerech nastavovat nějaké tunelování a s tím se nikdo dělat nebude v dnešní době. Tak, my teda použijeme připojení přes VPS server, což je server, který je to jakoby virtuální server, který běží na nějakém fyzickém serveru, pravděpodobně někde v datacentru, kde má přímé připojení na páteřní připojení na internet. Ve chvíli, kdy máme tady nějaké takovéhle zařízení a máme k němu IP adresu, tak už vlastně nejsou žádné mezikroky nebo minimum mezikroků pro ten přístup na ten internet. Z toho zařízení my si vytvoříme tunel na to naše lokální zařízení, kde chceme provozovat P-uzel. Takže budeme mít ten VPS server, který bude veřejnou adresou komunikovat s globálním internetem. Budeme tady mít nějaké vnitřní rozhraní na tom VPS serveru, protože tam vzniknou nové virtuální adaptéry právě pro ten VPN tunel. A tím VPN tunelem se budeme připojovat na lokální počítač, kde nám bude běžet teda P-uzel. Zároveň tam bude nastavená maškaráda, což znamená, že všechno bude přesměrované tak, aby spojení z internetu se nám tvářilo, jakože přistupuje ten VPS server a všechny požadavky, které takhle budou odcházet z lokálního počítače, se budou tvářit úplně stejně. Zároveň příchozí spojení, které potom bude, tak bude nastavené tak, aby ten VPS server ho automaticky přeložil až k našemu lokálnímu počítači. Ty adresy si tam potom pro přehlednost doplníme. Jo, bude jich tam několik, tak aby jsme potom udělali správně to routování, což mi trvalo vymyslet asi 5 dnů a stálo mě to spoustu nervů. Tak, budeme předpokládat, že tady nemůžete si pevnou veřejnou adresu koupit a bude teda potřeba nastavit to přes ten virtuální privátní server. Já bych doporučil společnost Vedos. Česká společnost sídlí v Hluboké nad Vltavou. Ani nejde o to, jak kvalitní služby, které samozřejmě já jsem s nimi velmi spokojen, ale
není ani tak podstatné, jaká je kvalita těch služeb, i když samozřejmě pokud vám bude ten server padat nebo tam bude nějaké pomalejší připojení a podobně, tak vám to může trošku zkomplikovat život, ale je ta cena za ten VPS server velice nízká, zároveň je tam velmi dobrá dostupnost a hlavně je tam úplně nejjednodušší instalace systému na ten server. Je to na pár kliků, takže zvládne to úplně každý. Tak, v nabídce toho VDOSu já bych doporučoval jít do toho VPS On, protože tam si můžete nastavit jednotlivé parametry těch služeb, které budou potřeba. Jenom pro shrnutí, opravdu jich nebudeme potřebovat moc, protože nám jde o nějaké absolutně mini rozhraní něčeho, co bude mít jediný úkol, a to je překládat síťový provoz. Takže fakt nepotřebujete si udělat nějaký server, kde vám bude běžet všechno možné. Jenom tak jako pro příklad, pokud byste si tam chtěli dát Windowsy a chtěli přímo takhle na tom provozovat ten PUZL, tak my jsme potřebovali tak nějak aspoň 50 GB, potřebovali bychom minimálně 4 GB ramky, samozřejmě by bylo ideálně 8 a potřebovali bychom jedno vlákno procesoru, ideálně však 2 vlákna procesoru, a tady už se dostáváte na docela zajímavou cenu. Pokud by to bylo takhle, samozřejmě ještě by tam se musela přidat licence Windowsu, která není úplně levná. Takže v případě, že byste potřebovali mít vyloženě vlastní server, kde by běžel Windows a kde by běžel PUZL, tak by to vypadalo cenově nějak takhle. Možná spíš bych řekl i nějak takhle. Je problém, že aktuálně není PUZL pro Linux. Tam si myslím, že by to hardwarově mohlo být ještě trošku jinak. Každopádně pokud budeme nastavovat ten server, tak nám stačí úplný minimum toho, co vlastně nabízí ten VDOS. Takže nám opravdu stačí 512 ramka. Co se týče místa na disku, já jsem ho zakládal s nějakou hodnotou 11 GB. Myslím si, že budeme potřebovat i méně. Tam jde o to, aby se nám tam vešel ten image a měli jsme tam ještě nějaký prostor pro nějaké případné další věci. Tam se dostáváte potom na tady tu cenu měsíční, což už si myslím, že je celkem fajn. Pro příklad, pokud by teda ten můj telekomunikační operátor nabízel pro mě konkrétně veřejnou IP adresu, tak by mě stála 250 Kč měsíčně. Tak. Co se týče systému, tak budeme pracovat s Debianem 10. Nic z vás to stát navíc nebude. Ten systém ve chvíli, kdy začne fungovat, tak už automaticky tam bude mít ten Debian nainstalovaný, takže není potřeba tam provádět žádné šílenosti. U VDOSu je jedna výhoda, a to je ta, že tam máte rovnou IPv4 adresu za korunu. Samozřejmě logika toho serveru říká, že by měla být ta adresa pokaždé, abyste se na ten server mohli připojovat. Zároveň je ale problém, že jsem se setkal i s tím, že někteří provideri vám nabídnou, že vám založí ten server, všechno je v pohodě, ale potom zjistíte, že vám dává pouze IPv6 adresu a v tu chvíli máte potíže s konektivitou, protože pokud máte IPv6 protokol, tak ten není kompatibilní s IPv4. To znamená, že musíte mít potom nastavené všechno na IPv6. PUZL aktuálně IPv6 vůbec nepodporuje, takže by to nedávalo smysl. Takže vám stačí IPv4 adresa, nebo respektive potřebujete IPv4 adresu a nepotřebujete aktuálně řešit IPv6. Každopádně VDOS vám ji dá taky, takže nic ani za to nechce. Takže tam je ta varianta takhle. Buď si tam dáte měsíční fakturaci, což vás bude stát nějakých těch 115 Kč, nebo si zvolíte roční fakturaci, která bude o malinko levnější. Já pro potřeby té ukázky tak si tam dám měsíční fakturaci, protože ten server budu zároveň rušit po dotočení. Tak. Jsou tady nějaké dárky, můžete dostat zadarmo nějakou doménu, tu si klidně tam vemte, to
to asi není žádný problém. Větší dárky jsou potom až při nějakém větším nákupu. Je tady ještě kód slevového kupónu, který já vám přiložím pod video. Můžete použít i ten, co vidíte, a ten bude platný do konce června. S tím, že je to kupon, který je na první fakturační období, což znamená, že pokud si tam dáte roční cenu, bude vás to stát nějakých 840 korun. Pokud si tam dáte měsíční, tak vás to bude stát 77 korun, ale bude to jenom na ten první měsíc. Jo, na to pozor. Tak. Pokud použijete ten slevový kupon, není možné vybírat dárky. Tak, potom je vlastně 33% sleva na ty služby. Takže souhlasíme, prohlašujeme, klasika, pokračujeme v objednávce. Teď je potřeba se tam zaregistrovat. Já vzhledem k tomu, že už ten účet mám, tak se jenom přihlásím. Jakmile se teda vytvoříte účet nebo se přihlásíte, tak se vám zobrazí možnost zvolit si fakturační údaje, takže si vyplníte fakturační údaje. Potom musíte samozřejmě zase souhlasit s těmi podmínkama a dáte pokračovat v objednávce. Fakturační údaje a provozovatel, v našem případě to bude to samé. Pokud objednáváte potom server pro někoho jiného, tak je potřeba to adekvátně vyplnit. Tak. Tady ještě potom to měsíční shrnutí. Ten operační systém Debian není pevně daný. Ve chvíli, kdy budete ho potřeba přeinstalovat, tak si tam můžete dát libovolnou distribuci. Já vám potom ukážu v tom jejich administračním rozhraní, jak se to dělá. Jsou tady samozřejmě pak ještě nějaké příplatkové služby, každopádně vzhledem k účelu, k kterému to budeme potřebovat, tak si myslím, že je zbytečné tam něco takového dávat. Tak, protože už tam nějaký peníze mám, tak uhradím objednávku ze zálohového účtu a dokončím objednávku. Tak, potom se podíváme na zákaznickou administraci, kam se přihlásíme. A po přihlášení se můžeme rovnou podívat na ty naše VPS on služby. Bude chvilku trvat, než se to vytvoří, jakmile se spáruje platba. Bude to v řádu minut. Tak, pak se nám tady vytvoří takhle řádek a jakmile tam bude možné s tímhletím pracovat, tak to potom uvidíte tady v náhledu. Dokud je tam služba nová, tak to znamená, že teď běží to automatické zřízení služby. Potom tady můžete vidět ještě stav čeká na zaplacení, kdy se čeká na to spárování platby. Všechno to chodí automaticky, takže tam je to otázka, jak říkám, v řádu minut. Potom tady uvidíte, zřizuje se a následně už by ten server měl být funkční. Tak, jakmile to bude hotové, tak jenom přes detail služby si tam prokliknete, uvidíte, že služba je aktivní a tady jsou ty technické specifikace a tady vidíte i tu IPv4 adresu a IPv6 blok adres, který tady budete mít. Takže doplním adresu tady do toho mini schématu. Takže tohle bude adresa, pod kterou bude vystupovat náš lokální počítač potom v internetu. Tak. Teď budeme potřebovat tady to Open Nebula rozhraní pro správu. Takže to, když si otevřeme a použijeme přihlašovací jméno. Pro login musíte do e-mailu, kde vám přišla zpráva služba VDOS VPS on zřízena,
Tady vidíte MAC adresu toho rozhraní, tady vidíte IPv4 adresu, tu už jsme si tam kopírovali, a tady potom budete mít přístup do toho Open Nebula rozhraní, kde tady vidíte heslo. Takže když si ho tam skopírujeme, tak se vám tady ukážou údaje toho konkrétního serveru. S tím, že tady vidíme, že server běží na Debianu, vidíme tady zase všude tady ty adresy, které tady jsou. Není to tím, že je to virtuální server, tak těch IP adres je tam víc, ale Vedos používá routování 1:1, nebo respektive 1:1 v NATu, takže vám všechny porty, veškerý příchozí provoz rovnou dává na tu vaší IP adresu. Takže je tam jeden skok do globálního internetu v podstatě, ale vy ho nepoznáte. Tak. Zároveň se nám tady nainstaloval ten Debian, takže je možné ho takhle spravovat. Jo, to rootovské heslo je tam taky, takže když se podíváme do e-mailu, tak tady ho takhle hezky uvidíme. To heslo pro toho root uživatele můžeme rovnou změnit, takže si tam dáte heslo, jaký uznáte za vhodné. Tak. Tím pádem budeme mít potom jednodušší přístup. Konkrétně tady na to rozhraní už bychom ani nemuseli chodit, takže já můžu jenom zastavit tady tu přímo emulaci a můžeme se jít podívat na ten server. Budete potřebovat nástroj PuTTY. Ten slouží k SSH připojení. Když si tady zase zapnu e-mail, tak tady vidím i ten přístup přes SSH, takže ten je tam defaultně povolený. Takže ve chvíli, kdy si tam napíšete IP adresu, port bude stejný. Rovnou si tady můžeme ještě uložit tu konfiguraci, aby jsme to pořád nepsali, a připojíme se tam. Při prvním připojení na ten server to bude chtít fingerprint, ten si odsouhlasíte, protože se opravdu připojujeme tam, kde se připojujeme. Přihlásíte se jako root, přihlásíte se heslem, který jsme si tam teď dávali, a teď musíme ten systém nejdřív updateovat. Sudo apt-get update, který si stáhne všechny updaty. Pravděpodobně vám tady vyskočí takováhle chyba, protože samozřejmě ty image, který Vedos připravuje, tak je nedělá každý týden, takže tam budete mít trošku zastaralejší verzi toho Debianu. Právě proto to potřebujeme updateovat. Použijete tady příkaz s parametrem allow release info change, který si stáhne potom z updateovaného repozitáře ty konkrétní knihovny. Pak použijete apt-get upgrade s tím, že ho odsouhlasíte, a updatujou se vám teď všechny balíčky pro ten Debian, který tam aktuálně jsou. Je to celkem rychlý, i tak to ale bude pár minut trvat. Zeptá se vás to pravděpodobně, jestli chcete pokračovat bez instalace zavaděče, ten tam můžete klidně nechat. Přes mezerník jsem tady vybral oba dva ty virtuální disky. Tabulátorem přeskočím, dám OK, instalace potom bude pokračovat. Jakmile instalace skončí, tak budeme potřebovat už vyloženě ten VPN server.
Tak, teď tady mám takový návod na instalaci toho OpenVPN. Je to ze stránek Vedosu, takže tady budu akorát pokračovat jenom podle návodu. Nejdřív do složky Home, potom skriptem z GitHubu instalačku. Tenhle příkaz nastavuje práva na spuštění té instalačky a tohle je pak ta samotná instalace. Tady se to zeptá na IP adresu, která by teda měla být už rovnou zobrazena správně, jako IP adresa toho VPS serveru. Rovnou se nás to ptá na podporu IPv6 a ptá se nás to na defaultní port, ten tam necháme. Stejně tak na druh toho portu, kde použijeme UDP, je trochu rychlejší. Pak se nás to ptá na volbu DNS resolveru, který překládá webové stránky na DNS záznamy. Já mám dobré zkušenosti s Cloudflare. Je celkem rychlý. Teď se nás to ptá, jestli chceme zapnout kompresi. Tu nedoporučuji už z důvodu nějaké zranitelnosti. Tak, to by mělo být všechno. Takže teď se ten server stáhne, nainstaluje se podle těch našich zvolených parametrů a rovnou se tam pustí ty služby. Teď se nás to ptá ještě na jméno klienta. To je v podstatě jedno, na co, jak si to pojmenujeme. A teď se nás to ptá, jestli chceme vytvořit konfiguraci s passwordless, což je bez hesla, a nebo jestli chceme používat heslo pro klienta. Defaultně je ten passwordless, tak můžeme klidně zvolit konfiguraci bez hesla. Teď nám to vytvořilo soubor konfigurační v root test VPN s příponou OVP, který tedy musíme stáhnout. K tomu slouží tady ta aplikace WinSCP. Odkaz je tam taky přiložený. Tam se připojujeme teda pomocí přístupu stejného, jaký používáme přes PuTTY. Také to po nás chce odsouhlasit klíč při prvním spojení a rovnou tady uvidíme ten soubor, který nám teď vygeneroval klient. Ten si stáhneme na lokální počítač. Tak, tady máme klienta, takže by nám mělo stačit akorát nalistovat si složku, kam jsme si stáhli tu testovací konfiguraci a stáhnout ji do složky, kde ji používá ten VPN klient. Tady mám z několika pokusů víc těch souborů, takže najdeme si, kde konkrétně jsou ty konfigurace, takže by to mělo být users, našem uživateli, OpenVPN, config a sem uložit tu konfiguraci. Poté, jakmile zapneme klienta, stačí na ně dvakrát poklikat v treji, tak se připojí tím konfiguračním souborem, který jsme mu tam vložili. Ten certifikát, který tam je vygenerovaný, platí několik let, takže nebude pravděpodobně třeba ho nějak často aktualizovat. Tak, tady vidíme ty naše připojené adresy. Tohle by vlastně z toho návodu bylo všechno. Tak, pokud teď vyzkoušíme ten uzel,
Tím, že teda máme připojeno přes VPN, veškerý provoz by tam teda měl být teď přesměrován přes tu VPNku, tak můžeme zkusit, jestli jsou otevřené porty. Někdy je potřeba na to check now zmáčknout víckrát, není to úplně dokonalý skriptík. Takže ještě porty nemám otevřené. Takže bude potřeba ještě teda provést pár věcí. A tady je vidět ta naše lokální přeřazená adresa, kterou tam máme teď. Takže já tady mám potom připravené příkazy do IP tables, takže tady bude potřeba teda upravit to na tu naši lokální adresu. Tato adresa by tam teda teď měla být předvolená, protože používáme stejný skript a stejné konfigurace, pokud budete postupovat podle tohohle návodu. Pokud byste stahovali nějakou jinou verzi, může se to chovat trochu jinak. Tak, teď přidáváme záznamy, které říkají právě IP tables, což je funkce, která přesouvá nebo vlastně řídí ten síťový provoz na tom serveru. Tak teď mu říkáme, že pokud přijde na tady tu adresu pod tímhletím portem paket, takže ho má přijmout. Můžeme vyzkoušet znovu. Každopádně ještě si myslím, že to nebude stačit, že budeme muset provést celý ten postup. Tak, porty ještě pořád nemáme otevřené. Pokud použijeme příkaz if config --a, tak nám to zobrazí síťová rozhraní, které tam máme. Teď nám ten VPN tunel vytvořil virtuální rozhraní tun 0, které teda budeme využívat pro přesouvání paketů a vlastně proto, aby jsme tam ty pakety pustili a přesměrovali. Tak, takže tady zase přepíšeme ty IP adresy. Není to úplně elegantní řešení, šlo by to určitě udělat i příkazem s rozsahem IP adres nebo rozsahem těch portů. Radši to dělám takhle jednotlivě po těch jednotlivých portech, abych v tom měl přehled. Potom mi to ukáže i ty záznamy v IP tables, kdybych tam něco dohledával. Tenhle ten příkaz tak by měl dělat to, že pokud zadám požadavek z toho našeho serveru a požadavek je přeposlán na tu bránu, což je ta 10.8.0.1, tak je ten požadavek přesměrován a ta komunikace je povolena. Tak. Tady ještě přepíšeme příkazy, které nám konkrétně dělají to, že veškerá komunikace, která nám přijde na tuto naší IP adresu toho serveru, na tu WAN IP adresu, která je vystrčená do internetu, tak pokud je příchozí provoz na tuto adresu pod tímhletím portem, tak je potom ten paket přesměrován na tady tu naši lokální adresu našeho serveru, který máme doma.
tohle skopírujeme. Tady máme ještě post-routing, což znamená, že je to zase nějaký překlad těch paketů s tím, že jsou přesměrovány teda na naší lokální adresu, pokud jsou ty pakety směrovány na tu bránu VPN. Tady na ten krok přijít mi trvalo několik dnů, protože se mi nechovala ta síťová komunikace pořád tak, jak jsem chtěl. Nakonec jsem zjistil, že IP tables jsou trošku starší věc, než existuje spoustu jakoby moderních řešení. Nejjednodušší jsou asi ty IP tables, ale musí se tam skutečně nastavit každý ten jednotlivý krok, který tam provádíme, což znamená každý přeskok toho paketu, pokud to máme víc virtuálních rozhraní. Tady je nastavená teď ta maškaráda, takže cokoliv, co bude procházet do internetu z toho rozhraní TUN 0, tak bude maskované za WAN adresu toho našeho serveru, takže všechny pakety jakoby budou podepsané tou naší veřejnou adresou. Teď tam ještě nastavuju forwardování, právě to přesměrovávání komunikace na to naše rozhraní TUN 0. A ještě tady je jedno přesměrování a to je právě z toho ETH0, což je ten fyzický adaptér, který je do internetu, tak aby tam se nám ty porty přesměrovávaly na tu naší lokální adresu. Teď odpojíme ten VPN server, zkusíme ho znovu připojit. Jakékoliv věci, které jsou nastavené v IP tables, se projevují okamžitě. Takže po tom, co je ten příkaz zadán, tak se to okamžitě začne podle toho chovat. Na druhou stranu IP tables jsou jenom dočasná věc, takže potom, pokud budeme mít nastaveno správně, tak je potom musíme uložit. Existuje na to takový hezký skriptík. Tak už se nám tam něco začíná dít. Takže v tuhleto chvíli jsou některé ty porty otevřené. Tohle, co vidíte teď aktuálně, je chyba v tom skriptu, kdy ty porty některé jsou otevírané, některé jsou zavírané, ale už teď vlastně nám ten úzel funguje s těmi otevřenými porty. Ty developeři si tam na to také stěžují, že je to takový pofidérní program. Na druhou stranu stačí, pokud budou otevřené některé ty porty. Ten nejdůležitější port je 31402, na kterém teď funguje ten Stellar Consensus protokol, a ty ostatní porty zatím vypadá, že je taková rezerva pro budoucí použití, protože samozřejmě až bude mainnet, tak ten provoz bude fungovat na několika portech. Určitě to nepojede jenom přes ten jeden port. Tak, z tohohle portálu jsem taky docela čerpal. Tady je spousta taky zajímavých typů, jak ten Pi úzel zprovoznit. Jsou tady některé ty typy na to VSL2, pokud máte profesionální systémy.
A je tady právě odkaz na takovýhle krásný skriptík, který vám právě na základě té vaší bankové adresy otestuje dostupnost těch portů. Tím, že to netrvá týden, to prověřování, a vlastně vám to naskáče takhle okamžitě, není problém s těmi porty. Tady teď konkrétně může nastávat problém akorát v tom, že ten uzel ne na všech těch konkrétních portech poslouchá. On se může teprve synchronizovat ještě, což teď aktuálně dělá, a tam může nastávat ten problém. Tak, teď ukážu ten skriptík, jmenuje se IP Table Persistent, takže příkazy zase budou vložené. Pokud budete pokračovat tady podle toho tutoriálu, který tam je na tom webu, tak ho tam přikládám. Stačí nainstalovat jenom ten skriptík, kde se vás to hned zeptá, jestli chcete uložit IPv6 pravidla, teda IPv4, IPv6 pravidla, a jakmile to provedete, tak budou ty pravidla uložené v konfiguračním souboru na tom serveru, a při každém restartu toho serveru jsou v zavaděči potom aktivovány služby, které vám tady ty pravidla znovu naimportují do toho IP tables. Takže po tom restartu toho serveru trvá maximálně několik vteřin, než tam dojde k aktivaci tady těch pravidel. Pokud vám to bude takhle ukazovat jenom některé porty, které budou otevřené, vůbec se toho neděste. Pokud na počítači vám aktuálně žádná aplikace na tom konkrétním portu nebude odpovídat, tak to znamená, že žádná aplikace tam neposlouchá na tom portu. Ten Windows vám nebude odpovídat na pakety, které nikdo nečeká. Pokud to budete potom ověřovat tady přes ten tutoriál, tak tohleto vám ukazuje nějaké přesměrování portů. Tohleto je historické, co jsem zkoušel z té předchozí verze, takže tam není potřeba, aby tam byly zadávány nějaké ty forwardy. A tenhle ten příkaz vám ukazuje otevřené porty, na kterých vám teď aktuálně to poslouchá. Takže vzhledem k tomu, že jsou tam jenom ty 3 porty, na kterých teď ta aplikace poslouchá, tak to znamená, že pouze tady ty 3 porty se vám budou ukazovat jako otevřené. Tenhle ten šílený seznam, co tam teď vidíte, tak jsou porty, na kterých se to snaží komunikovat. Je to celkem intenzivní komunikace na těch portech, takže těch uživatelů opravdu tam bude spousta, a může chvilku trvat, než se povede navázat to spojení, ale právě tím, že už tam jsou ty porty, tak už tady to všechno funguje. Tady mi to konkrétně hlásí ještě to, že mám aktivovaný firewall v Avastu, ten neřešte, ten vypínám. A tady je potřeba teda mít ještě nastavené pravidla. Budu tam potom do videa nebo do komentářů dolů pod videem dávat příkaz, který vám tam takhle ty porty otevře. Jinak je možné to vytvořit tady přes to nové pravidlo a vložit to tam. Je to uvedené i v tom tutoriálu. Tady je potřeba tuto operaci udělat jak v příchozích pravidlech, tak i v odchozích pravidlech, protože pokud tady to neprovedete a budete mít stejně všechno nastavené v tom serveru správně, tak vám Windows Firewall bude bránit v těch příchozích spojeních. Tak to potom vypadá výsledek. To, že vám okamžitě nebudou skákat příchozí připojení, to nemusíte řešit. Stejně tak supporting other nodes. Ten systém funguje tak, že nějakou chvilku bude trvat, než vám začnou tyhle ty připojení skákat. Občas se objeví připojení, které za 5 vteřin zmizí, a je to úplně normální chování. Během toho testování to takhle bude zlobit.
Já, když už mám uzel, který provozuji delší dobu, tak tam se to projevuje tak, že třeba 2 až 3 ty příchozí spojení jsou stabilní a občas tam skáče 11 spojení, občas tam skáče 15 spojení, občas je tam 0. Takže je to úplně normální chování. Pod video dám také odkaz na druhé video, kde jenom krátce ukážu, jak se instaluje Docker, jak se instaluje PUzel a tohle by teda k tématu potom už mělo být všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, pokud vám k něčemu pomohlo, samozřejmě budu rád. Můžete svůj názor sdílet do komentářů. Děkuji za pozornost.